Tak Antonín Bolard si poradil v prvním kole na turnaji v Opavě v kvalifikaci s Lukášem Poláčkem. Po setech 5-7, 7-6, v tiebreaku 7-5 a třetí set 6-3. Antonín, tak jak byste zhodnotil to utkání? Tak jsem rád, že jsem to zvládnul, že jsem to otočil z matchballu. S Lukášem se doznáme, nebo spíš teď spolu trávíme dost času, jako dva týdny spolu trénujeme. Hráli jsme deblov v Jablonci a jsme spolu na pokoji všechno, tak to bylo takový jako hodně nervózní, že jsme se na sebe nalosovali takhle blbě a určitě jako nervozita tam hrála velkou roli, ale nějak jsem to zvládnul. První set 5-7, tam vám některé údery příliš mnoho nevycházely, párkrát se tam i uklouzl. No, ten první set tam jsem měl hned 0-3 a šel jsem se přes out, protože jako ten povrch prostě na některém místě se sklouznete úplně jako když nechcete a na některém jako se zaseknete, takže jsem tam si přesunul na antukovky, abych se nekouzal vůbec, aby to prostě nevěděl. Je to, no, tam bohužel jsem ztrácel ten break, pak se mi to zastavil 2-5, 3-5, jsem ho breaknul na 5-5 a měl jsem myslím, že 4-5 na 6-5 a 5-7, no. Takový jako prostě dneska můj forehand vůbec nefungoval, jsem trefil asi rekordní počet rámů, takže když jste se vlastně vrátil do toho prvního setu na těch 5-5, tak nevěřil jste si, nebyl jste psychicky nahoře? Jo, tak věřil jsem si, že jsem to tak jako srovnal a měl jsem hned navrch trošku přijel servisu. Tam ale prostě jako jsem zahrál hodně špatně, hrozně pasivně. A Lukáš jako tam zasedíroval a zahrál dobře potom. Takže v koncovce toho prvního setu rozhodl asi servis soupeře? No, docela jo, hlavně potom jsem zase toho 5-6 vůbec nezasedíroval a zkazil jsem tam nějaký 3 balony a bylo. No. Druhý set vlastně rozhodl až tiebreak, tak jak se to do toho tiebreaku vyvíjelo? Tak celý set jsem dobře servíroval, myslím, že soupeř neměl ani jeden breakball, možná jeden. A já jsem jich měl dost, mohl jsem ho jednou breaknout dvakrát. Bohužel se to nestalo a ten tiebreak už, tam jsem vedl, teda vlastně za to už je 5-6 měl ten matchball. Já jsem byl vlastně měl druhý servis a říkal jsem si, že už je to asi v háji, ale nějak jsem to zahral druhý, šel jsem na síť. Jsem to poprvé v tom zápase a zahrál jsem jako slušný kraťas vole, takže to bylo fakt jako dobrý a to mě hrozně nakopl, tam jsem se pozbudil. Pak v tom tiebreaku jsem vedl 5-2, bylo 5-5, pak jsem to serioval, pak jsem dobře serioval. Za toho stavu 5-6, když jste odvracel ten breakball, tak co se vám honilo hlavou? No jako, že asi pojedu domů. Že už jako, že teďkon že jsem hrál fakt špatně, nehrál jsem nic jako dobrýho a takže jako honil jsem všechny možné myšlenky hlavou. Když jste ten matchball odvrátil, pak se vlastně došlo do tiebreaku, tak tam jste si věřil? Jo, tam po tom matchballu jsem se strašně pozbudil, pak jsem zablasal další balóny a už jako jsem byl nahoře, už jsem si věřil, říkal jsem si, že vyhrál ten druhý set a za něma míčem a že to snad 22 ten třetí set. Vlastně, když se ještě vrátil k tomu tiebreaku, tak ten skončil 7-5, tak co si myslíte, že tam rozhodlo? Tam určitě rozhodlo, že jsem ho breaknul na 3-1, pak jsme si to drželi. Sice mě zase breaknul zpátky na 5-5, ale tam jsem zase reedoval a pak jsem zareturnoval. Takže tam jako, tam se mohlo stát cokoliv. No. Vlastně rozhodující třetí set skončil ve váš prospěch 6-3, tak nemohli tam hrát trochu roli i fyzické síly? Tak možná Lukáš už nemohl, nevím, protože jako na mém servisu se skoro nehrálo, vždycky maximálně balón uhrál. Na jeho servisu já jsem měl furt breakbally, takže to bylo jako každý jeho game se hrál přes kody. A jako bylo vidět, že už moc trošku nemůže, tak jako to už jsem taky jako zpozoroval, tak jsem si říkal, že to musím dotáhnout. Kdy nastalo ve třetím setu ten moment, kdy jste si říkal, že už teď už to musím dohrát, teď už to nepustím? No říkal jsem si to pořád, jo? Já jsem tam měl na 2-0 nic, na 3-1 nic, na 4-3 nic. Nebo ne teda, jako vždycky na 4-2 jsem měl, nebo tak jako vždycky jsem měl breakbally a za tou 4-3 teda, když jsem já byl na returnu a měl jsem 4, pak jsem si říkal, že teď už musím. Nějak tam byla dlouhá výměna a dobře jsem tam jako zahrál obraně a nějak jsem ho breaknul a pak jsem to dobře zaseridoval. Nebavte se, že ty nevyužité breakbally vás budou v tom závěrečném hodnocení mrzet? No asi jo, ale tak já jsem si říkal pokaždý, jakože teď čeho breaknu a nakonec se to povedlo, no. V Jablonci jste vlastně dostal dvakrát divokou kartu, ale pokaždé jste vypadl hned v prvním kole.
Tak když se na to díváte s odstupem času, tak co tam bylo špatně v těch zápasech? Tam v prvním zápase asi jsem to nedoserýroval, dvakrát jsem měl jednou 5-3 v prvním a ve druhém 4-2. Oba dva tiebreaky jsem prohrál strašně těsně, 12-14 a 11-13. A tam prostě hrálo roli už štěstí, jako tam ty tiebreaky prostě byly dost o štěstí. A bohužel jsem to nezvládl. No. Jako byl to hodně dobrý zápas a škoda, mohl to být bod. A ten druhý zápas teda s Krstevem teď posledně, tak to bylo hodně špatný, nevím, z mý strany jako hodně špatný. Nemůžete dělat mírnou výhodu, že vlastně hrajete i kvalifikaci, že budete lépe rozehraný? No tak když měl ten matchball, tak jsem si říkal, že teda jako že pojedu domů, no ale teď jsem rád, že jako jsem se takhle rozehrál, že jsme si zahráli dlouho. Uvidíme zítra, no mám se těžký los, mám Lukáše Kleina ze Slovenska, který hrál dobře teď v tom Jablonci. Tak uvidíme, mě tenhle ten povrch svědčí víc teda než to mejdlo, ale dneska teda jako dneska to bylo špatný jako moje mezihra, ale tak uvidíme, snad to bude lepší večer půl potrénovat a uvidíme. Jak už jste říkal, v další kole vás čeká druhý nasazený Lukáš Klein. Tak co to zápas budete očekávat? Tak my se známe od 13 let třeba z ED, z nejich a z mezinárodních turnéů, co jsme objížděli a i nějakých reprezentačních soustředěních i soutěžích. Takže my se známe dost a určitě to bude těžký zápas, doufám, že budu hrát dobře a musím se vyhrát. No. To do poslední otázka, představíte se tady na turnaji v Opavě i ve čtyřhře, případně s kým budete hrát? No, tady s Lukášem jsme spolu dohodnutí na debla, tak snad se dostaneme. No. Děkuju vám.